Čau lidi, tady je tým FRIVO! A vítáme vás u nového videa. Jak jsme říkali, když na minulém Game of Thrones bude... Ne, to nebylo na minulém Game of Thrones. To bylo, když jsme stěhovali trampolínu, Říkali jste, že když tam... My jsme říkali, že když tam bude 7777 lajků, vezmeme do trampolínu, budeme si novody a natočíme Game of Thrones 2 Water Edition. Oh yeah, jdem na to! Takže ty hovna! Ale to úplně nadlapo. Jo, jo, to lepší. Není to pod proudem? Ne. Jenom trošku. Oh shit. Zkuste to položit na zem. Položte to. Tak a tamhle tudy chceme jít. Kámo, proč my si vždycky vymyslíme tu největší? Tam nahoře se opala nějaká paní, prostě projede trampolína kolem. Tak, nejtěžší čas máme za sebou, když tak jenom obejdem, máme to hodíme do vody. Let's go, přímořce. Oslavný bublík. Počkej, já se potím. Nalez, šmejde. Tak jo, we made it, máme trampošku ve vodě, tak si užijte nějakou kompilaci a hned se dáme na to Game of Thrones. Neskákejte na to na zádu, to je jako plasa. Tak už jsme tady, za náma je tady trampoška, jsme připraveni na Game of Thrones 2, jenom jsme zjistili, že to nebude tak lehký, protože se na tom fakt nedá odrážet, takže uvidíme, jestli to vůbec nějak půjde, není vůbec jasný, kdo vyhraje, klidně teď napište do komentářů, kdo si myslíte, že z nás dneska vyhraje a dva, který prohrajou, tak budou dělat co? Dva, který prohrajou, tak budou mít takový trest, že musí ve hvězdách obejít celý rybník prostě, úplně celý rybník. Má to obvod asi 20 km, takže se na to podíváme. No, nebudem zdržovat, jdeme na to. Hoďte tam like, pokud chcete Game of Thrones 3 v trampolínovém parku. A jdeme na to! Woo! Kámo, už ty vají teď. Oh jo. Takže já jsem prohrál. Aha. Počkej, what? No dobře, tak kdo prohrál? Jo. Tak Miki. Miki zadává. Tak já jsem prohrál, takže budu zadávat jako první, nějaký trik. A bude to backflip do frontflipu hned. Musím to ustát, když to neustím a písmenko. Česky.
Oh, jasný. Tak jo, teď se dávám, já budu za Beko na jednu nohu s promáčem. Bože. Tak jo, já chci, aby se to někam posunulo, tak zkusím back 3 shedder. Jak říká, ta trampolína je fakt těžká na tohle, není to tak jednoduchý. Ale točí. Yes, je tam. Máme tu první písmeno. První písmeno. Má dálstě T. Co rozhodčí? Já to nechci rozhodnout. Jako já jsem zadával, abych to asi... Ať se ta hra posune. Ale jsem rád, že jsem to aspoň takhle dal na 4. To je hezky. Takže T a T a zadává Honza. Honza, pojď na to. Tak já zadávám backflip 720. Já, na moc, prosím. Musíš to ustát. Já vím, jo, právě. Stáhnu tě ještě, ty kalhoty úplně dolů, těžké k střílení. Můžu? Yes. Oh, pěkně. Těsně, ale. Mažas? Já to nejdu, já to nejdu. Ne, ani ne. Já to zkusím, já to zkusím. To zkuste. Dobrý? Dobrý, v pohodě? Mažas ta sranej. A čero. Takže první kolo máme už za sebou, skončilo to stavem tak, že já s Honzou nemám nic a Miky s Mařem se mají oba tr. Tak, pokračujeme v druhém kole. Tak jo, máme tady druhý kolo, zadám vás opět já. A bude to trik, že uděláme front flip, protočíme to na jednu nohu, pojď do stojky, zpátky na nohy a back flip. What? Ukážu. Jak to kurátý vodě tady teda. Kde je Honza? Když se točí webster na nohu prostě jedno. A když se dodneš druhou nohu, tak už se to nepočítá. Jako pěkný, ale... Takže to, Honza je to. Přijď ty. Se jo, tak jsem taky to. Jo, ta noha. Tak já Ašky, ale. Dobrý. Já bych se radovat neměl s Honzou, ale s Honzou máme teď to. A Miky nás tímhle rozsekal. Teď ho zadávám já buza, ale Beko do Beka 3-6. Takže jsem trr. Jsem trr. Hezky. Já jsem udělal totiž chybu v taktice, já jsem se odrážel z prostředka a tam to nejvíc se zarazí do té vody, musím se odrážet na kraj, jo? Jsem dement. Ah.
Dobrý, Miky? A ta trampolína dostala teď. Tak jo, zkusíme takovou blbost, tady na jednu stranu a na druhou. A to je sranda. To je těžký zadávat něco originálního, to nám řekne. To je Honza. Tak já zadávám backflip 360 na břicho. Ale mám fotka, jak bolí, to se nevede. Je to tam. Pěkně! To jsi mi nasehna, ne? Chtěl krásně na stranu. Nice. Tak jo lidi, já jsem to nikdy neskoušel ani na normální trampolině, bojím se toho. Každopádně bojím se víc ještě těch hvězd okolo rybníka, že to radši zkusím, jo? Mě zachránili špeky. To musím vymyslet, jak to vypadá. No, to pošli na přírodu. No, bylo to kolena, no, jako. Prostě to koleno má. Já jsem na břiště, co? To nevím, no, řekni, ty jsi to zadal. Jako já tam viděl kolena. Já jsem tam taky viděl ty kolena. Tak ještě jednou vidíte. Ne? Tak ale to bylo. To neuznávám. Podívejme se na záběr. Mrtky, vole. Ne! Toč to jak dáš, prosím. Čel si na kolena a pak se... To je něco. To zadával Honza, jo? Čum, proč byste nedělali? Konec kola? Já jsem ještě nedělal, ale teď já nebudu. Počkej, jsem poslal v tomhle kolo úplně všechno, ne? Já mám tramo. Tak jo, teďka máme konec druhého kola, trošku se nám ty výsledky promíchaly. Já mám T, Mařas má TR, Richie má tramo a Miky má taky tramo. Kámo, já jsem v tomhle kole poslal úplně všechno, tak doufám, že mě to třetí kolo zachrání a jdeme na to. Tak jo, máme tady třetí kolo, zadávám opět já a budu dávat flika do front flipu a do front flipu. Takže uvidíme. Když to nedám, tak mám tramotu a prohrál jsem. Ty jsi máška. Jako by jsi to špat. Jo! No je tu první, jo! Pro herce! Pro herce, a hezky. Takže Miky má tramu a myslím, že vím, koho čeká. To zadáváš. Já? Jo, zadáváš. Jo, teď budu zadávat zase já a půjdu fronta do fronta. Ty máš ztratit. Takže máš asi TR a... Hele lidi, já si chci dát ještě šanci, takže si zadám jenom beko. Dobrý. Lidi, omlouvám se, že jsem to šel tak jako na poseru, ale chápete, už mám tramu a nemůžu si moc dovolovat. Tak já zadávám 4 backflipy po sobě. Yes, pěkně. Kluci, pojďte. Kde jsou ty hvězdy? To je nemožný. Tramo? Tramo? A Richie? To dáš. To je jenom backflipy. No právě, ale v té vodě. Lidi, představte si, to je, kdybyste skákali moje backflipy na betoně skoro, fakt. Ale tohle vám ještě brzy odrát. To tam brzdí. To je jak skákat na betoně v lepidle. Na betoně v lepidle. To je Montě. Nedělám hvězdy! Co to je?
Prohráli jsme. Myslím, že jsme prohráli. No, nevadí, jdem si udělat ty hvězdy. Jsme hrdí, teda ne jsme hrdí, jsme stateční a dokážem to, uděláme ty hvězdy. Pokud se vám video líbilo, rozhodně tam hoďte like, když tady bude 10 000 lajků, uděláme Game of Tram, trampolínovým parku. A jdeme na to, ne? Uděláme štafetu ve hvězdách, jeden bude na téhle straně, druhý půjde na půlku a ten jeden k němu dohvězduje. Dohvězduje a ten další začne další hvězdy. Takže ujíte nějaký prostředí, jak nám to jde a nejde. Jaký máš z toho, Richie, pocity, že jsi to prohrál? Nevím, já moc nerad prohrávám, každopádně jsem prohrál. Nevím, co k tomu mám. Dobrá myšlenka. Nemám připravenou řeč na to, když to... A mažále! Jdi bekrupy, bekrup břicho. Minus, ty vole, side to side a minus, ty vole. Tak jdeme, Miky? Jdeme na samém zapíjí. Ty krás. Jdeš první, jo. Kolikrát panu do rybníka? 3, 2, 1, teď. Malu. Co se s tím naučil? Tak to bude, kámi, ti Now, here comes the music. Boom, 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 boom. Poslední věta víc. Jej. Miky. Jak se cítíš? Úplně mimo. Jo. Pojel to. Kámo, mi se tak motá hlava, že připadám jak efekty sama Koldera, tyjo. A cartwheel front. Oh damn. Fuck. Zakončíš video nějak. Já už nemůžu. Ok. Pojď. Tak jo lidi, tohle je závěr videa, kluci to mají za sebou, zvládli to. Je po nás. Je po nás. Každopádně děkujeme moc všem, co na nás koukáte, co na nás pravidelně podporujete. Tak říkám, vrátili jsme se z kempu, plánujeme spoustu nových videí, takže lajkujte, sdílejte, odebírejte, užívejte zbytek prázdnin. A už je s váma tým Freemove! Ten nejsilnější tým na českým internetu!